Krásný dobrý večer přeji vám všem divákům televize Barrandov. Je tady další díl pořadu Můžu dál a pozor, dneska budeme vlastně tak trochu slavit, protože je to 50. jubilejní díl našeho pořadu. Jsme v Podkrkonoší, protože tady má krásnou roubenku muž, který nás dneska bude hostit, ale já myslím, že ani jedna z těch dvou to nebude, protože to je nově postavená roubenka. Ale napadlo mě, že by to mohlo být tady, protože tady mají tenisový kurt. A ten člověk, který nás očekává, je velký sportovec, takže to by mohlo být tady, ale že by tohle byla, no říkal roubenka, já nevím. Pane docente? Asi ne, no. To je dárek mimochodem, tomu právě teď nesu. Co se na mě koukáte? Co? Víčka bych potřeboval udělat, nebo nos mám křivej, prsa zmenšit. Není problém, dneska na nás totiž čeká plastický chirurg. Mě strašně vadí, že tady třeba jste, že jasně. Nemůžu dělat jinou práci. Jako, že by si mi v našem pořadu uříznul prst, to je divácky strašný vyhled, to by se dívala celá republika. Dobře, já bych ti to omrtvil, ano. Táničko. Já budu asistovat. Ano. Ale pane režisére, promiňte, my tady penisy nezvětšujeme. No, tak já myslím, že je to tahle ta. Já jsem ji totiž viděl v jednom časopisu. To bude tady. A schválně, jestli nás pán domu očekává, bude to ona, protože tady je žrádlo pro kočky, je otevřeno, tak já nepůjdu dál, ale... Můžu dál? Rozhodně. Rozhodně, je připraven. Je připraven, dámy a pánové, milí diváci, náš dnešní hostitel 50. dílu, nejlepší český plastický chirurg všech dob. Pan docent, doktor, ty to nemáš rád, Jan Měšťák, já tě zdravím. Ahoj, ahoj, ahoj. To nemám hodně rád. Jo? A počkej, ale jsou lidi, kteří si na tom jako strašně zachladí na těch titulech? Většina lidí. Většina lidí? Jo. Já jsem se nikdy nepředstavil, že jsem doktor. Což někdy jsem musel říct paní sekretářce, aby mě představila, abych nemusel dělat tu trapnou věc, že se představuju tak. Čím víc titulů člověk má, tím je skromnější. Ne. Já jsem rád, že jsme tě našli s naším pořadem, prosím tě, ale moje první otázka, kterou vždycky začínáme každý díl, o to víc ten dnešní jubilejní, proč zrovna tady? Proč zrovna tady máš chalupu? Někdo to má, protože se tam narodil, podědilí, ale ty jsi stavěl nově, čili proč právě na tomhle místě? A je na tobě, jak přesně prozradíš, kde jsme? Já jsem řekl zatím jenom Podkrkonoší. Já přesně nevím číslo, tady to nevadí. Toho domu tvýho nevíš číslo? Nevím. I když mám čísla hodně rád. Je to proto, že o jednu chalupu dál bydlí moje ségra. Jsme sem jezdili 30 let a strašně se nám to zalíbilo. A takže jsme hledali, to byl poslední pozemek volnej, který vypadal trošičku jinak, než vypadá teď. A protože všude jsou lesy, nádherné lesy, hluboký, můžeš chodit 5 hodin, 10 hodin, tak tam byl vojenský pásmo dřív, tak se nám to zkrátka zalíbilo. A podařilo se ten pozemek získat, no a postavit tady něco, jak teď stojí. Nádhera, ale mně se strašně líbí, že když jsme projížděli kolem těch roubenek, které jsou tady jakoby opravdu starý a původní, že si ctil nejenom i tu barvu, že jo? Protože jinde jsou roubenky úplně černý, někde hnědý. Tohle to je taková hnědo-červená, že opravdu vypadá, jak kdyby jsem holka seděla správně. Říkáš to roztomilé, protože jsem chodí zahradník tadyhle nahoru a pak říká, já jsem tady ani nevím, že tahle ta roubenka tady stojí. A ona byla nová a přitom jsem chodí řadu let. Ale je fakt, že třeba tady jezdí hodně Holanďanů, samozřejmě do Krkonoš, takže ho si zastaví a fotí si to. Ale bylo to udělané tak, aby to nevypadalo úplně jako, že to je přesný, takže přesahy a hlavně to jádro je zděný a na to je to kamufláž, jsou daný tyhle, protože když se staví pravá roubenka, musí se snout třeba 10 let dřevo a jinak si bude kroutit, co se stalo tady. Takže to takhle je. Ale tohle to je normálně dřevo, že jo? Čili kamufláž zděný a normálně dřevíčko a tady tadyhle to. A to je hezký, že my roubenkáři, co máme 200 let starou roubenku, rozumíš, tím pohrdáme tyhle ty rychlokvašky, ale je to krásný. Je to krásný a hlavně ty jsi si stavěl nebo vymýšlel vevnitř, kde chceš mít jakou místnost. Jo? S tím se musíš u té staré roubenky smířit, že to je, jak to je. Že jo? A ty jsi to celý postavil na centimetry. Fakt, na centimetry? Na centimetry. Vždycky všechno muselo být, tak aby se tam vešlo to, co tam je.
já mám takovou radost, já jsem nechtěl dělat medicínu, já jsem chtěl dělat matematickou fyzikální fakultu. No. Takže medicína byla takový, jak si se dočet asi, takový úprk nějaký, ale jinak to mám rád a všechno si maluju. A to je hezký, jak jsi ten perfekcionalista, jak to tady máš všechno, jak už je to vidět, ten trávník na míru, víceméně chaloupka taky, v tomhle tom si dokonale, jako na to si nenecháš. Ne, tohle ten 100%, jo, těžko bych tady mohl sekat, ale tady jsou fantastičtí sousedi, kterým jsem taky něco nabídnul a oni mi to posekají vždycky, když to trošku vyroste. Jaký je vaše povolání, sekáme měšťákovi trávu? To budu, až budu důchodu. To je nádherný. Ale tam asi nikdy nebudu. No. No ale je pravda, že celkem je to sem štreka z Prahy, kolik tak 2 hodinky se to dá zhruba jet? Když moje žena, tady najednou jí odtekla voda, když jsme šli, jsem ji vyhnal do lesa. Ano. Tak za 1:05 jsem byl na Černém mostě. Za 1:05, tak to je hodně slušný. No a jak často tady pobýváš? Je to tak, že sem zmizíš na celý léto, anebo sem tam po víkendech? To ne. Kolik máš vůbec času při tvojí vytíženosti? Řekl bych hrozně málo a s tím, že tady většinou jsem, když jsem sám, tak jako teď tady píšu knihu, moji ženu s dcerou jsem poslal do Řecka, zaplatil jsem samozřejmě, abych tady byl sám. Je tady úžasně a nejdou tady telefony. Jak jsem přišel tam v té bříze, tak najednou mi to začalo pípat, protože tam je signál. Ale tam u mě nahoře, jak jsi byl, tak tam signál není. Bohužel ani ne na internet. Jo? Takže i když to mám posílený, tak to tak je. A tak to si vychutnáváš, ne? Že tady nikdo neotravuje, že máš kýde. Stačí, když vyjedu tady z mostku a už to začne. Už mě to začne pípat. A prý jsem alkoholik. To je hrozně úsměvný. Nejsem alkoholik. Ne? Jsem činou 100%. Ne. A kdo už jiný, prosím tě? Mě strašně vadí, že tady třeba jste, že nemůžu dělat jinou práci. My jsme vlastně, řekni to otevřeně, že tě obtěžujeme prostě, že jsme sem přijeli zdržovat, protože jinak by si už měl další pár stránek knížky hotový. Ne, to já jsem už od rána psal a pak jsem připravil tolik jídlo, až se na to podíváte, jo. Tak to je ty jsi to, vařil, jakože opravdu ale, vařil? No, 100%, jo, a hlavně, ne, uvidíš, co jsem připravil a pak se těšte na to, že za 3 hodiny se najíte. Oni budou točit rychlejš, aby jsme se mohli najíst. Ale víš co, já jsem si tak jako opravdu sám pro sebe myslel, že tady na vratech budeš mít ceduly jako... Kuchař. Ne kuchař, ale jako plastické operace zde. Jako, víš, jako, že když jsi na chalupě, že tady uděláš šolichy a že když jsi tak čidoredy, tak ráno uděláš, já nevím, 2 prsa, 1 nos, tady jenom tak jako sousedkama lidem z okolí. Já utíkám, jo. Já utíkám, myslím. A když sousedi za mnou přijdou a všechny pindělky tadyhle, co byly nepřitažený, ne u dospělých, jako jste vy, ale u malých. No. Protože to se musí přetáhnout tak do roka. No. Tak všechny znám, všechny pindělůrky teda tady. A samozřejmě zase, kdyby si přišel ke mně nahoru, přinesem si takový balík, kde mám svoje náčiní, kde zase sousedka chce něco otopilovat. Takže když se známe 30 let, tak už jsem řekl, já si chci odpočinout a už abych tady řezal. Tak počkej, a ty tady máš opravdu jako, máš tady nějaký vercajk, že kdybych chtěl vercajk, udělat nějaký jako nos nebo víčka nebo něco? Můžu ti dívám se na tebe. No. Ne víčka ne, ale něco malýho, takže bych ti vyříznul. Přetáhnou pindíka, no to víš. Jo. Ale já nesu samozřejmě dárek. Tady už moulám celý den v ruce. My jsme si řekli, co ti udělá radost. Nesu to, prosím tě, tohle je naprosto úžasná, geniální, chytrá čelovka, čili svítilna na čelo. A k čemu? Až budeš běhat. Ty běháš samozřejmě, sportuješ, volejbal, noční operace. Přijde sousedka, zjistí, koukne na Angeliku, večer zjistí, že má malý prsa, přijde za tebou, tady nepůjde elektrika, rozsvítíš si čelovku a tak jako to zvětšíš. To je takový jako pro praktického muže, když ti tady vypadne elektrika, můžeš si svítit. Zase mi to připomíná medicínu, jo. No? Tak možná, že to budu mít šuplíku, ale každopádně děkuju, ale víš, jak je krásný, když mi sousedka řekne, nechoď tadyhle dolů, tadyhle tam to klouže a není tady vidět, je úplná tma, jak já rád jdu. Božka, už mám tady svítilnu, to právě nechci, protože je to dobrodružství pro mě, jestli spadnu nebo ne. Ne, ale každopádně děkuju, je fakt, že při některých operacích, ale nejen při operacích, jak tam přijdu, je tam špatný světlo, třeba tady. Ano. Takže já si dělám na čelo, budu vypadat hodně zajímavě a jistě, jako profi. Akční hrdina. A svítí to? No samozřejmě, musíme do toho dokoupit baterky, bychom je zapomněli přijít. Dobrý den. Vcházíme, to je nádhera. Hlavní sednice této chalupy. Paráda. A opět utvořená podle tebe na míru, takže ovšem ta pec, která já jsem zatížený na pece, za prvý nádherná barva, za druhý jsem uchylný na kapličky, což je tenhle ten tvar, že jo, těch dlaždic, těch kachlí.
To si sám navrhnul tohleto všechno? No, to pes samozřejmě ne, ale musí hřát, takže když se vytopí třeba no. 5 hodin, tak 48 hodin, ještě 3 dny je pořád teplá nahoře. Ovšem nahoře to ležení teda, tam taky občas pan docent ulehne, aby si prohřál kosti? Nepustí mi tam ženský. A to je, myslím si, taková parketa mý ženy, která tam třeba spí až do rána, protože jak to hřeje, nemusí být ani přikrytá, i když je zima, tak je to velice příjemný. Jasně, čili tvoje místo je tady? No, ušák pod lampou? Částečně, protože ten ušák je hodně starý. Vím, že jsem byl tam focený ve 3 letech, že jsem měl rozevřenou nějakou knížku a říkali o mě, jaký budu mudrc jednou. Samozřejmě nechal jsem to potáhnout a to je obraz ještě po mamince, po tatínkovi, který jsem, ten kousek jsem dal. Čili sem se zbíhají všechny ty věci, které patří k tvému životu, k tvému dětství. No, aby si je připomněl, když si tam sednu. To je krásný, ale ty si to zmínil už, když jsme sem přicházeli. Já jsem vždycky měl pocit, až potom jsem se kolikrát dočet, že to tak není, že jsi si vždycky šel jakoby za svým cílem, za tou medicínou, chirurgií, ale ono to tak nebylo. Ty jsi dělal i nějakou drobnou, jemnou mechaniku původně, nebo jak se, jako kdy tě to napadlo vlastně vůbec? Mě to ani nenapadlo, protože možná, že jsem ti trošku půjčil můj životopis. Ano, je hodně zajímavý v tom, že jsem měl trojky, dvojky schování třeba na základní škole. Sice jsem sportoval, ale nikam mě nevzali ani do Mariánek. Když tam jezdím, tak si říkám, že tady jsem dávno mohl dělat. Do hotové školy ani jako neodvzali. Ne, já jsem jedničku s důdkou, když jsem vycházel. No, ale hrál jsem volejbal od 15 let za nároďák už. A mluvilo se o tom, jak já vlastně všechno dělám pro sport a jinak ne pro sebe, což je moje ségra. No a tak jsem se vyučil jemným mechanikem, dělal jsem 5 let černý řemeslo, ale co je velice zásadní, proto tady spolu stojíme a tady mě můžou natáčet sympatiáci, že asi v 16 letech maminky se dotkl, tenkrát to byl mistr Dílen, že sice volejbal umím, reprezentoval Akademii věd velice dobře, ale že práce mi nějak nevoní. A já jsem myslel na holky a samozřejmě na sport. A ona tenkrát byla nešťastná, protože dělala ve fyzikálním ústavu Akademie věd, kde já jsem teda dělal tu jednou mechaničinu a rozplakala se. A já jsem se rozhodl, to je jako její přelom v 16 letech, že všem ukážu, že maminka měla pravdu. My jsme k ní měli vztah, nebo obou straně samozřejmě se ségrou taky. A takže jsem na sobě začal pracovat, pak jsem dělal většině gympl 2 letej. No a jak jsem ti říkal, že jsem chtěl dělat matfis, pořád jsem nevěděl sport a jinak nic jiného. A dostal jsem při přijímačkách logaritmy a byla to dvouletá škola, kterou ji zrušili. A tím tady jsem. Z fyziky jsem dostal za 1 na Albertově a logaritmy jsme ještě nebrali, ty jsme měli brát za 14 dní, tak pak jsem šel na vojnu. No a pak jsem dělal ještě stavebního údržbáře v nemocnici 1 rok, protože ta škola, kterou jsem absolvoval, úplně byla na prd, s proměnutím, teda, jestli to nemůžu říct. No a pak jsem studoval, prospěchový stipendium jsem měl každý rok, ale ne, že jsem byl tak dobrý, ale spíš, že jsem se na každou zkoušku jako při sportu na to těšil. A co je velice důležitý pro mě, asi pro život, že třeba v Dílnách na Vyvrátské nemocnici jsem poznal nějakého oldu Vytíkat, což byl elektrikář, ten byl tak vzdělaný, neměl vysokoškolský vzdělání, kam se hrabu já teď. Proto já, když jdu třeba na kliniku, kterou vedu na Bulovce univerzitní, zdravím první údržbáře a romské uklízečky, aby mě náhodou nepozdravili, jo? Protože si myslím, že bílej plášť nic neznamená. Není to tady, abych tady něco říkal v nějaké skromnosti, ne, to je poznání, proto já se nepředstavuji ani jako, že jsem doktor do telefonu, jak jsem říkal a tak. Ne, to je skromnost, to pojď si sednout, my tady stojíme, posaď se u vás doma, prosím tě. Máš nádherný to sezení tady, to vypadá krásně. No to nám udělali tady taky. Hele, úžasný, ale tohle to mě fascinuje, ne, mně se na tom líbí, že pokud nás sleduje teď nějaký rodič nebo rodičové, jejich žítko neprospívá, víš, a má ty dvojky schování a má ty trojky, čtyřky, je to dobrý, roste z vaší ratolesti třeba takový plastický chirurg. Jak se to vlastně stalo, protože ty jsi jeden z mála lékařů, který jste jakoby známý, já nechci říct jako hvězda televizní to, ale že jsi známá osobnost, je to výhoda u toho lékaře, nebo by si radši byl inkognito, že by nikdo neznal Měšťáka, nebo naopak ta značka Měšťák, mám nos od Měšťáka, prsa od Měšťáka, to je přece jako... Za to může Miloš Zapletalů, že jsem takhle známý. Čili díky mi tenkrát, že jsi se dával díky porotě. Díky byl tam Jirka Adamec taky a samozřejmě pak se natáčely nějaký takový pořady. A Miloš byl první, který, když si o tom budeme povídat, který mě oslovil, to jsem tenkrát byl předsedou představenstva v Ústavu lékařské kosmetiky jako bokem.
to bylo v Jungmance a tam mě oslovila, takže proto asi jsem vešel ve známost, to si myslím, protože samozřejmě média, televize, to asi je vůbec nejvíc, takže děkuji vám, i když zase nechci už takovou známost. Dobrý. Aha, někdo klepe, dobrý vypadá. Dobrý den, pánové. Ale dobrý den. Něco na zupnesu. Vy to máte zařízeno, no to je krásný, já jsem Aleš Cibulka, dobrý den. Dobrý den, Táňa Vojtová, dobrý den. Dobrý den, Táňa Vojtová, Všech novin, dcera, Petrová, dcera Vadima Petrova, Vadim Petrov, Krkonošský pohádky, úžasný hudební skladatel. Co všechno ještě, Krkonošský pohádky, krtek, co ještě? Slavnej, krtek slavnej, posaďte se u vás, posaďte se, vy nesete řízečky takhle. Nesu, no, no, ale já jsem je nedělala, dělal je pan docent. Pan docent sám smažil? Hmm. Tak to je to nejmenší, to je rychlý hodně a hlavně to chutná a je to nezdravý, jo. Takže proto to dělám. Výborně, no. Řízek z rukou lékaře. Táňo, ale to mi řekněte, kde vy se tady tak jako berete, že z kuchyni přinesete řízky? No, co vy tady, co vás spojí, jak se znáte, všechno nás zajímá, hele. My jsme přátelé 20 let, letos máme 20 let už. Já jsem docentu v Štít. Jestli můžu říct, ne? Ježiš, a jak to funguje do centru? Advokátka. Já jsem advokátka, takže já ho jistím. Já ho jistím, chráním před problémama. Aha. A před ženskýma, musím říct, taky hodně. Protože pan docent je obrovská charismatická osobnost. Tam, krásný no, muž. A říkám o něm, já teda vždycky, protože jsme spolu pracovně, tak vždycky samozřejmě o něm hovořím jako o panu docentovi. No samozřejmě, jo, samozřejmě. Nikdy samozřejmě. Ne Honza, ale vždycky pan docent. To je dokonalý mít takovýhle krásný, sympatický, razící štít obrněný. Chytrej. No to je teda neuvěřitelně pracovitá, neuvěřitelně vzdělaná a neuvěřitelně srdečná, přátelská. To je přesně, jako to řeknu o někom jiným taky, že s někým, a nevím, jestli to máš lešit taky. Vidíš se jednou za rok, za dva a máš pocit, že jsi ho viděl včera. Ano. Pak jsou jiný, který potkáváš a příští den nevíš, jak se jmenují. To je pravda. A to je přesně Táňa. A když tady budou ty následovníci po Táničce, tak je to to samé. Mm-hmm. Nesl mě v sobě a z těch čerpám. To všechno, co jde kolem mě, tak trošku neberu tak vážně. Stejně jako byla Helenka Štáchová, mm-hmm. to byl taky vzácný člověk. A děkuju. Ale my všichni teda z tebe čerpáme taky, no, protože ne, to, je velké štěstí být u osobnosti, jako je pan docent. Právě, ale taková osobnost, a myslím, že pan docent, jak to má, jaký je jako šéf, ve smyslu, jako šéf, razící štít, jak vy to máte? Je taky přísnej na vás? Přísnost je, musí být? No, je, já si myslím, že on se mnou nebude souhlasit, ale osobnost, jako je pan docent, tak musí být v prvé řadě profesionál. Je to strašně hodný člověk, miluje lidi, nikdy neřekne nic ošklivýho, v životě jsem ho neslyšela zaklejt třeba, nebo říct někomu něco prostýho. Na operační program. No, ale zase na druhou stranu nesnáší amatérismus a má rád všechno perfektní a precizní. Takže když přesně uděláte to, co teda on očekává, tak dokáže být potom nepříjemný. A jak to vypadá? Jako křičí, zvedne hlas, anebo jenom, nebo se jenom zle podívá? To já myslím, že to v jeho případě bohatě stačí. My se známe 20 let, takže já už na spoustu metrů poznám, že teda docent už je v neladu. Ano. Jako, a to se pozná tak, že mu spadne pravé oko, to jako dolů. Ano. Má ho nahoře, je to tak dobrý? Tak trošičku se jako přestane usmívat a tak to je ten moment, kdy začne být třeba někdy nepříjemný, no, ale... Hmm. Ale já to poznám, ty lidi většinou to nepoznají. Čili co dokáže pana docenta vytočit do běla neprofesionalita, když někdo nedělá svoji práci na 150%? Ano, ano. Já teda bych tě doplnil v tom, že... Myslím, že ne každý... Ale teď mu cuklo to oko, Teď se musím usmívat, ale to se nuceně usmívám na tebe, Táničko, ne, vůbec ne, na tebe se budu usmívat vždycky, ale jde o to, že moje pravidlo je... Na člověku hledej to dobré, to špatné má každý z nás. Čili vždycky se na někom najdu to první a to je dobrý, ať je jakýkoliv. A proto já mnoho lidí omlouvám kolem sebe, čili nemyslím to tak, ta disciplína, je to disciplína, která mě vadí, že není. Byl jsem skoro půl roku v různých státech a ve Stuttgartu, když přišel Oberarzt, Hološ, o 2 minuty později, po 7 hodině, tak ho šéf Arzt, což byl profesor Reichert, nechal za dveřma, až skončí ranní hlášení. A ta německá disciplína v tomhletom bych řekl, že má svý opodstatnění, když někdo chodí pozdě do práce, vadí mi to. Já třeba snídám vždycky doma na stojáka v 6 hodin ráno, ale jsou lidi, co přicházejí a snídají na chirurgickém pracovišti, jo, což mi osobně vadí. Ale
jsem jistě takový hodně zvláštní. Tady je otázka důslednosti a když vedu, já mám různý pracoviště třeba na klinice na Bulovce, tak já jenom řeknu Jirko anebo Davide. Nekřičím na ně, když je radě hlášení, když tam šeptají, oni hned stichnou. Mluvil jsem s jiným panem profesorem, který ho tady nebudu jmenovat, který řve na svý podřízený šíleně. Hmm. Ale nevím, jestli on má respekt. Což mi bylo řečeno, tady jde úplně o něco jiného. No. Stačí jen utrousit to jméno, to je zajímavý, to je krásný. Já tady pořád jsem s tou náplastí, pane, to už možná i diváci si všimli, já mám totiž, já jsem strašně nemocnej, já mám zánět nechtového lůžka, pane docent, a mám to namalovaný tou fialovou, jak se to jmenuje, taková ta violetka. No. A možná, kdybyste mi to pak odoperoval, stačí pro jenom jako vyříznout a ten hnis udělat, nebo ten prst vemem celý, nebo nevím. Je to tak... Abyste viděli, jsem taky léčený, jako jo, pozor. Ale špatně, podle toho, jak mi tady říkáš, Aleši. Jo. Mám s tím dělat něco jiného? No, měli by lékaři dělat něco jiného, zkrátka ti to umrtvit tak, abys to necítil tady. To se může uříznout, dělá se to bezbolestně, absolutně bezbolestně. Bezbolestně vám ten prst uřízne, takže... Jo, kdyby si chtěl, a ty máš na to nahoře ten vercajk? Mám, ale teď jde o to, jestli netopíš alergii třeba. Ne, na někoho, ne, na nikoho. Jako, že by si mi v našem pořadu uříznul prst, to je divácky strašný vyhled, to by se dívala celá republika. Dobře, já bych ti to omrtvil, ano. Táničko, podržet. Ano, a tady otáč a že to už za 10 minut to máš mrtvý. Ano. No a potom je potřeba to zkrátka zatáhnout, aby to bylo bez krevnosti, což se taky dá udělat, to bude úplně bílej ten prst, jenom ta část. Ale já už jsem absolvoval horší věci, já už jsem jel na motorce i na koni, takže nějaký uříznul tej prst, že já udělám prst. Cokoliv, ale hlavně díky tomu se podíváme do tvé pracovny, protože to mě zajímá. To místo, kde tvoříš, kde píšeš. Je Tánička zatím, možná až ho pak budu žalovat za ten ufiklej prst, tak to bude už na vás potom. Tak to nevadí. My si ještě popovídáme, my se ještě dneska uvidíme. No a jdeme pro vás, aby to bylo za malou chvíli. V pořadu můžu dál, přijdu o prsteníček na pravé ruce. Nepřepínejte. Přehodil v New Yorku přednášku, zrušilý sednul na letadlo a okamžitě přeletěl. Jaká byla pravda? On miluje vůbec lidi. U něj leže v nemocnici, to je radost. On chodí kolem těch nemocných, takhle pohladí, řekne mu hezký slovíčko, který doktor to dělá. No měšťák to dělá. A nyní již vidíte přesnou mapku, kde najdete tuto chalupu. Když jste zblízka, klidně přijeďte. Drobné operace provádí ve volných chvílích tady. Milí diváci, pracovna pana docenta Měšťáka. Takhle jsem si to nějak představoval. Ovšem ten výhled, to je naprosto přesný. Takhle jsem to viděl, že tady máš pracovní stůl, židli a díváš se do zeleně, když píšeš. Fakt? A nejde tady telefon. Takže nikdo neruší? Ne. Nikdo. Ale já bych čekal, že když budeš mít ten stůl secesní vyřezávaný a židli takovou tu s tím opěradlem, abys měl rovnou páteř, je to takové jako, takové, nechci říkat nouzné, jednodušší, než jsem si představoval. No ono by to na chvilku nešlo. To je samozřejmě. No a co ta tvoje knížka nová, co teď píšeš teda? Teď píšu o nosech, hodně jsem toho teď napsal, bohužel jsem přerušený. Jo. Ne, to si dám legraci samozřejmě. A udělal jsem to tolik, protože jak jsem řekl už, že manželka s dcerou jeli do Řecka a já mám tady volno a klid a nemusím nikomu vařit. Takže to je paráda. O nosech je nádherný. A prosím tě, plastická chirurgie, když by se tak jako percentuálně mělo vyjádřit, každýho první napadne ten nos, prsa, uši, ale plastická chirurgie přece je i taková ta nejenom zkrášlovací, ale i lidi po, já nevím, autonehodách a různých úrazech. Tohle to přece taky je plastická chirurgie. No 100%, to je velice široký obor od vrozených vad, třeba obličové rozštěpy, to byla moje taky parketa svýho času, samozřejmě různé druhy vrozených vad končetin a těžký úrazy, rakovina, velký nádory. Ale spolupracuje plastika teď se všemi obory, třeba když se rozpadne hrudník po operaci třeba srdce, přijde plastik, který to uzavře, nebo když se dělá takzvaná hemikorporektomie, to znamená, že se uřízne, protože třeba osteomyelitida pánve, tak se uřízne a teď plastik, která tím jsme začínali s panem profesorem Antošem, že to musí nějakým způsobem zakrýt, aby ten člověk mohl žít potom a žijou. A plastika popáleniny, to je velice široký obor. A řada dalších samozřejmě
velkých operací a teprve nachvastuje ta estetická chirurgie, o který někdo řekne, že je zbytečná, není. Tak já možná si to rozmyslím, já si ten prd zatím ještě nechám. Když až odumře potom, tak bychom to... Ale už je trošku černá. Ne, to je ta mastí, to je ta... To je strašný. Ale můžem se podívat, prosím tě, Honzíku, jsem to je krásný. Ty tady máš aténský Měšťákovo tajemství, jako láhevě. Ale Měšťačky, nejlepší sušenky dokonce. Ano. A vzadu nějaký salám. Jo, tam to jsou takový dárky, kdy byli šťastní, většinou je to o nosech, co mi tohle poslali, anebo třeba o zvětšení prsů, ale jak tady vidíte Helenku Štáchovou a mnoho dalších frantů tamhle. A vzadu, prosím tě, tamhle vlevo, to je maminka s tatínkem, já jsem si to říkal. No a tam je velice hezký citát, který jsem dostal od jednoho pana doktora, jestli si to přečteš. Ano, za 60 let zanikne v mozku víc buněk, než jich tam původně bylo, je krásný. Bylo 60 nám, no. To je nádherný. Co by napsal teď, nevím. Nějaký Petr Dobíšek. No, ale je pravda, že vlastně kdo viděl 70. Helenky Štáchové, a to mi možná nevíte, tak když měla velmi těžkou autonehodu v 70. letech, tak vlastně měla kompletní rekonstrukci obličeje a byla celá zafačovaná. A tenkrát jí drželo při životě to, že za ní chodil, představ si, jakýsi mladý medik. A ona se těšila, že každý večer on na ní mluvil a ona si řekla, já to přežiju z toho důvodu, abych toho chlapa s tím úžasným uklidňujícím hlasem viděla. A to byl pan docent. No, ono to bylo tak, že pan profesor Fára, já jsem sloužil a samozřejmě je přivezli v pátek. A takže měla pořezaný velice těžce obličej a on ji zafačoval a řekl jí, že doví, jak dopadne s okem. A teď si čtyři dny byla uzavřená a já jsem sloužil pátek, sobotu, neděli, jak jsem s ním mluvil, že to tak vůbec nebude a je v pohodě. A... Takže to vlastně psala v těch Metamorfózách. Ano. Ale Helenka, vzpomínám na ní jako jednu z mála, která je výjimečná. Bohužel. A což je taky úžasné, že ve chvíli, kdy jsme plánovali tenkrát v pořadu vše nejlepší hosty a scháněli jsme pana docenta, tak ve chvíli, kdy se dozvěděl, že jde o 70. Helenky, ty jsi přehodil nějakou přednášku nebo co, sednul na letadlo a přiletěl z ciziny. Ne, na letadlo bylo to v Budějovicích, kde byl takový promiň. Ne, to je ono, to je skoro to samý. Ale uznej, že ta moje historka je lepší. Přehodil v New Yorku přednášku, zrušil, sednul na letadlo a okamžitě přiletěl. Jaká byla pravda? Byla pravda v tom, že jsem skutečně se k večeru autákem a to je trvá 2 hodiny z Budějovic docela dobře, abych to stihnul. Tam si to tenkrát královal u toho a jsem hrozně rád, protože jak jsem se zmínil, patří k těm největším lidem, co jsem poznal s tím člověčenstvím a svojí láskou k ostatním a dobrotou. A možná právě proto, a to vidím i v medicíně, já jsem si naprosto jist, velký stresy vedou k vážným onemocnění. Naprosto jsem za 45 let praxe i chirurgický, to vím. Jakmile člověk do něčeho slítne a hlavně je hodnej a je empatický, tak to prožívá u Helenky to následou potom to vážné onemocnění. Asi půl roku potom, když se snažili ty zvláštní lidé z Plzně jí vzít z Piba Urvínka. Ale přesto, že je v nás a proto ji tady mám, darovala mi to a Život na nitích, to je krásná kniha. To je pravda. A i ji načetla dokonce na CDčko. Ale řekni mi jednu věc, kterou já vždycky nechápu u té plastické chirurgie. Dokážu si představit, že někdo jako není spokojený s prsama, s ušima, s nosem, nebo já nevím, ale mně by přišlo líto, jako člověku, který je zdravý, zaklepu, jako hrábnout do toho těla jen z toho důvodu, že chci mít něco hezčího. Jak je to s tím, jako víš, no, jako ne, a nebo je to tak bezpečný, já si říkám, no tak samozřejmě taky asi bych chtěl jiný uši a vy už umíte, to jsem někde viděl, někdo si nechal udělat svalnatý břicho, vy umíte pekáč buchet udělat chlapovi normálně, někdo to ukazoval teďka v televizi. Nevím, co by, rozhodně tam nejsou svaly, lepší je, když se štíhlí a tvrdě cvičí, čili tam skutečně tam ty krásný maly jsou udělaný. Ale o mě se ví, že 40-60% lidí já neoperuju, ano. Protože oni to nepotřebují a navíc mají představy, že budou vypadat krásnější. A já se pamatuju, Milada Karasová, to je Czechoslovak Models, tak přišla jedna na kliniku na Bulovku za mnou s fotografií. A ta bylo jí 60 a říká, že přinesla fotografii, když jí bylo 20 let, když dělala ten modeling a celou noc nespala, jestli já z ní udělám zase tu mladou dívku jako 20. No, a já jsem řekl, že to nejde, tak se mi tam rozplakala. A je to neuvěřitelné, protože samozřejmě ty lidský osudy znám, protože předtím, před ní tam byla, která rozsvítila, rozzářila ordinaci na té univerzitní klinice,
paní, která byla po amputaci prsu kvůli rekonstrukci a byla ozařovaná, krásná, milá, úžasně smějící se, která 7 měsíců po ozařování mě ukazovala, ochrnula jí celá ruka. Takže ona takhle si vzala, já s ní nemůžu, ale všechno dělám levou rukou, smála se, byla úžasně nadšená vším, jak pomáhá vnoučatům, ale přitom jí bylo 45 let asi. Ale tak jsem říkal, že jsou 2 sluníčka, jedno nám svítí venku a jedno je v ordinaci. Jak ti lidé jsou různí, taky člověk musí chápat, že někdo bazíruje na něčem, ale každopádně já neoperuju, ať si jdu za někým jiným. Vím 100%, že takhle dělám a řeknu laskavý slovo, protože to je takový hezký dárek, který nic nestojí a usmíjí se a vždycky vypíchnou na někom, co je hezkýho, ať je to třeba 70 letá, ať je to 50 nebo 40 letá, hezky se dívá, nebo hezky oblečená, upravená, ať přijde za rok, oni pak odcházejí a přijdou, čili trošku je napumpuju, jejich sebevědomí. A třeba právě to potřebovali. Potřebovali. No, a kolik mi jich tam pláče, taky to je taky zajímavé. Ale pozitivně pláčou. Samozřejmě. Já se koukám do toho lesa, prosím tě, tam se dá zajít podívat, jako tam do hájíčku, ať tady prošmejdíme kolem celkem? 100%, tam je, já tomu říkám oáza, nechal jsem tam vykácet stromy, ohniště, tam jsem taky udělal nějaký nábytek, protože i ta dřevařina je krásná, která jde velice dobře, rychlejší než jemná mechaničina, no a je tam ohniště, takže tam si sednu, mám tam skutečně, medituju, když mě lidi nechají a tam taky nezvoní telefon a je krásně. Nádherný místo. A třeba tam někoho potkáme. Tady je, dámy a pánové, milí diváci, legenda českých televizních režisérů, pan Antonín Vomáčka. A teď bych mohl jmenovat všechny ty pořady. Šarády, hit šarády, Z politiky netančím a tak dále. Baťoch, který jsme společně dělali. Toníku, co ještě? Co ještě jsem zapomněl? Všechno se s Zdeňkem Izerem. O poklad Anežky České. Ano. No prostě. Dost stačí. My jsme tady dneska kvůli Honzovi. No jistě. Tak to jo. Ale teda, pánové, to mě zajímá, co vy dva máte společného? Protože pan docent, když mohl říct své hosty, koho bych chtěl pozvat, byl jste jedním z prvních. Já jsem říkal, tak spolu někdy něco točili, nebo nevím, jak je to? Kdo to prozradí? Toníku. Tak předem bych chtěl říct, abys mi tykal. A mě taky. Ježíš, tak to děkuju. Tak já jsem. Ty se mě bojíš od té doby, co jsme spolu dělali. To vůbec ne. Teď to už vůbec. Nemusíš. To byly krásný léto. My jsme se poznali na volbách Miss. Aha. Já jsem takže taky Miss. Zapletalovina. Ano, přesně tak. A jsem trošku sralbotka, v noci jsem nerad řídil. Takže mě přidělili dopravou vždycky docenta Měšťáka. Aleši, uvědom si, já jsem sice byl už docela známý režisér, ale Měšťák. Měšťák, já budu jezdit s Měšťákem. A to jsem nevěděl, jaké je. No jasně. Pak jsme, tak jak jsme spolu jezdili, tak jsme najednou zjistili, že vysíláme na stejné vlně. Já jsem zjistil, že máme mnoho věcí společných. I to, že moc nepijeme. On mi vůbec omlil, když jsem říkal, že moc nepiju, že partnerka Irenka říká, pít musíš. A já jsem jí řekl, docent Měšťák. No jistě. Ale nepije. Stejně tak s teplotou. Docent Měšťák operuje při 15 stupních Celsia. Já, abych všechno stihnul tehdy, tak jsem mohl do 18 stupňů, no. Jinak jsem hned usínal. A kromě toho jsme měli společný i pohled na život. On na rozdíl ode mě, já jsem docela přísnej, to ty můžeš vědět, tak docent Měšťák je všeobjímající. On opravdu má pro všechny pochopení, kromě sama sebe. Docent Měšťák, nevím, jestli vám to říkal, operuje, přednáší, píše knihy, sportuje, on je bývalý mistr světa, nebo to je jedno, hrál volejbal. Je to obrovský sportsman. Ještě dneska občas běhá. On končí s operacemi v 8 hodin večer, někdy v 10, jak to vyjde. Pak běží domů, zasportuje, nebo se lehce umije, léhne si, ale za 2,5 hodiny, maximálně za 3 vstává. A vaří obědy pro celou rodinu. Pozor, ale ta rodina nebydlí v tom jednom domě, kde on vaří to jídlo. Ale on to rozveze po celý Praze. Jeho rodina je rozlezlá po celý Praze. Nevím, na co vás pan docent pozval, ale svíčková a la Měšťák. No.
to je snový. Pánové, dneska to nebude svíčková, ale budou to busty. Busty to ne. Takže já nevím. Je krásný, že vy vždycky, když se objevíte dneska, nesete něco k jídlu. To je úžasné. Ale ty jsem nevařil. Ale oheň není. Oheň není. Oheň uděláme, to není problém. Dobře, ještě bych vám řekl jednu věc. On by to určitě nechtěl slyšet, ale je dobře, aby to tam bylo. Já jsem dělal takový pořad, dokument o jeho životě. A abych trošku to viděl, jak to funguje, tak jsem se šel podívat na to, proč on vůbec nechodí spát prakticky. Byl jsem na Bulovce a viděl jsem, jedno dítě za druhým tam přicházelo s rodičema a ty děti měli rozštěpy. A já v tu chvíli jsem pochopil, proč ten Honza není schopen pracovat méně, protože on ty děti miluje. Hmm. On miluje vůbec lidi. U něj leže v nemocnici, to je radost. On chodí kolem těch nemocných, takhle pohladí, řekne mu hezký slovíčko, který doktor to dělá. No měšťák to dělá. No a jenom, že když dám prsa, tak na ně sáhnu, taky, nebolej. Taky no dobře. Tak chci říct, že na něm, na jeho umu, kromě jiných druhů operací, závisí štěstí těch dětí. Hmm. Že jim dá do života takovou jistotu. Na závěr, už mluvím dlouho. Ježiš, chtěl mluvím, vůbec ne, proto si tu. Jednou jsem byl se svojí partnerkou v ordinaci pana docenta. U něj nemůžeš se objednat, Ališi, jako tady, že se ti bude věnovat. U něj ta návštěva, tak 4 hodiny, půl hodiny na to. Hmm. A my jsme panu docentovi, měl nějaký výročí nebo co, přinesli takový dárek, roztomilej, plastiku, ale fakt hezkou. Výjdeme ale z té ordinace a tam je čekárna, obrovská čekárna. A tam byla spousta žen, ale opravdu narvaná. A pan docent za náma vyšel, takhle, stoupnul si až před ty dveře, aby bylo vidět. A říká, ale pane režisére, promiňte, my tady penisy nezvětšujeme. Moje partnerka utekla, měla, já jsem tam zcepeněl, Aleš, já byl rudej bez maskérky, víš co to je, takovou ostru, jestli ho má, nikdy na to nezapomenu. Takže prosím vás, penisy nezvětšujeme, my si jdeme rozdělat ten oheň, lupneme si buždíka a pokračujeme dál, protože myslím, že by měla dorazit další návštěva. A je to vlastně strůjce toho, že pan docent je známý, že vy dva se znáte. No, uvidíte, nechte se překvapit. Já, jestli mohu ještě k Tondovi, jako jsem to řekl Táničce. A k Tondovi. Je to výjimečný člověk, výjimečný svým, jak jsme si mnohokrát povídali, filozofie asi něčem, tím bych byl taky výjimečný, bych řekl, že je podobná. Ne. On je úžasný, on rozumí tomu, čemu rozumím já. Mm-hmm. Táňa rozumí tomu, čemu rozumím já. Čili tam je to vlnění, ty lidi, který potkáváme v životě, to jsem řekl už předtím, tak ne vždycky se dostanou do mě a ne vždycky já se dostanu do nich. A tohle to jsou dva, proto tady sedějí, Toničku a Táničko. Milí diváci, já jsem sliboval dalšího hosta, to je on. Ukaž se, ježišmar. Tamhle. Tamhle se podívej. Barney, tamhle jsou televizní diváci. To je Barney. Řekni, já jsem Barney a tamhle mám svoje páničky. Miloše Zapletala se svojí Haničkou. Vítejte v pořadu Můžu dál. Dobrý den. Vítejte. Já vás vítám vlastně v tvojí chalupě, jako bych tady byl doma. A skoro si už. No, ale je teda pravda, že dneska vaše jména v našem pořadu zazněla. To jsem si jenom dělal legraci, že ti něco dám, miláčku. Já jsem chtěla, abys byl vidět v televizi, už si můžeš lehnout. Vaše jména tady padla v našem pořadu dneska už několikrát. Protože když jsem se ptal pana docenta, čím to je, že je vlastně tak populární, je mediální hvězda, padla vaše jména. Když jsem se ptal Toňka, jak se seznámili chlapi, padla vaše jména. Takže odkud vy se vlastně znáte, Miloši, kdy to všechno začalo? No, Honza si to asi nepamatuje, ale já už ho znám strašně dávno. Moje maminka kdysi dělala lékařku v porodnici v Praze a jednou mě vzala tam mezi ty děťátka a říkala tohle, a ukazovala na Honzíka, no. To byl takový blondiáček, zachmuřený trošku, tohle to bude jednou velmi známý člověk a velmi dobrý, ale ty mu musíš pomoct. A od té doby vlastně Honzu znám a mám ho rád už 72. Je pravda, že si pamatuju, jak jsi tam přišel s maminkou, no. Byly ti 2 roky, viď? Ano, no, to si dobře pamatuju taky. No, 2 roky.
No a to jsem byl počuraný tehdy. Byl jsi takovej jelimánek. Já jsem se totiž do 12 let počurával, to ty ani... Do 12. Do 12 let, no to já není normální. Musíme zase tak úplně do hloubky o vás, Miloši, ale... Jasně. Já teď teda jsem úplně na váškách, je to pravda nebo ne? Jasně. Ale že by pan docent lhal zase to... Pan docent nelže. Znám jenom lékaře znám, který žije teda v Německu, který řekl, že si pamatuje vlastní porod, jak vycházel na svět. Prosím, je to něco podobného asi, jo. Jako Miloš Zapletal. No ne, teď už nepamatuju. Teda ale nerozumím vůbec ničemu. Já si nepamatuju sebe, když jsem přicházel, ale jeho. Na svět. V jedné porodnici. Tahal jeho kleštěma, proto má jako trošku šišatou hlavu. Kleštěma, tehdy se táhlo kleštěma ještě přeci. No to se pamatuju, no to mi bolelo. Ne, tady, Aniška, prosím, Aniška, můžete to uvíct na pravou míru, teda lžou oba, nebo jenom jeden, nebo jak to je? Honza vypráví pohádky, určitě. Ano. On už v podstatě také, nevěřte jim. Ne? Tak jaká je ta pravdivá historka, chlapi? Kdy jste se seznamili, kromě té šišatý hlavičky a toho počurávání? No, když jsme dělali nějaký akce velký, včetně mis, tak jsem už tehdy vlastně věděl o Honzovi, že je dobrý. Tak jsem po něm jel a jako jsem si ho procvak takzvaně. No a potom jsme ho pozvali poprvé na obrazovku, podruhé na obrazovku a protože je velmi fotogenický, tak už tam zůstal asi 20 let. No. Ono to tak není o té fotogeničnosti, jestli se tak nazývá. Spíš je to to, že jsme se velice s přáteli zblížili s Haničkou a s Milošem. Proto jsme tady taky, že? Jo. A hlavně Miloš mě překvapil v tom, jaký je taky zabarvený svojí duši. Řekl mi řadu věcí ze svého života, neuvěřitelný. Takže jsem před ním smekal, jsem to řekl mnohokrát a myslím si, že to, co jsem řekl už jednou, přesně tohle to platí o Táně, samozřejmě o Toníčkovi, stejně jako o Milošovi Haničce, že vidíme se jednou za 2 roky a přitom se potkáme a jako kdybychom se viděli včera, není tam sebe menší stín něčeho a v tom se asi taky ukazuje ta míra toho přátelství a hloubka. Těch si vážím a říkám, škoda, že tady není Helenka Štáchová s náma, taky patří do té kategorie těch mých nejbližších, jako Táňa, Miloš, Anička a Tonda. Jo? Tak to bylo vážně teď. Jako. Tak to bylo vážně. Ne, ale proto jsme vás pozvali, abyste to slyšeli taky jednou, když se vidíte tak málo. Aleši, promiň, ty pořád operuješ prsama. To není o prsou jenom. No to já vím, to jsme probírali samozřejmě všechno. Tondo, ty máš nějaký problém? Co na mě tak mě koukáš? No takhle, jako já nevím, jak se to kouká. Promiňte, jenom já se jenom tak. Už bych měl, myslíš, nový nebo ještě? Už tak mě koukáš. Já vždycky říkám, že mohu ztratit všechno, co jsem v životě získal, jen budu zdravý a šťastný moje děti. To je na prvním místě. Haničko, pan docent říkal, jak jste se úzce zblížili, jak úzké zblížení to bylo. Já nevím, jestli tady můžete úplně před manželem, ale... Ne. Ale já o tom vím, Honzo. Já o tom vím, už dávno. Jo. A prošlo to, už jste prošlo si to vyzvěděli. Prošlo to teda dávno před manželem, takže... Já jsem docela rád. Jo. Jsi byl rád, ne? Tady člověk neví, kdy má věřit a kdy ne. Haničko, tak jak to bylo? Jak? No. Ona nás má ráda oba, že? Oba dva mám ráda, ale to zblížení s Honzíkem bylo opravdu krásné. A musím říct, že vždycky, když mě bylo trošku hůř, tak stačilo, že Honza přišel, takhle mě objal. A ty taková ta nádherná jeho energie vstoupila do mě a... Pohoda. To on umí dovolit, teda nádherně. Jo. A to se vždycky zeptal teda. Jestli jako jestli můžete pro obětí. Vždycky, když mě viděl, tak se zeptal. No. To je náhle. Ne, ale my dneska přicházíme na to a mně se strašně líbí, že během můžu dál dneska. Objevujeme pana docenta, jak ho neznáme. Co jsme zjistili? Nejí, nepije ani ano, vodu, nespí prakticky, ano. Není workoholik. Jako, na co jsme ještě nepřišli, Miloši? Že vaří. Každý den skoro. To jste už říkali? Ano, to nik vypráví, jak vaří, vyvařuje pro celou rodinu a tak podobně. Je ještě něco takového, Táně, co jsme neřekli třeba od začátku? Vy taky jako... Já bych řekla, že je workoholik typický. Že jo, ale tvrdí, že ne. Neoperuje do 8 nebo do 10 večer, on běžně operuje do 1, do 2, do rána. To je normální od 7:30 ráno. Soboty, neděle. Jako, či to znamená, že se blíží půlnoc a řekne, ona ještě není půlnoc, tak si švihnu ještě jedny prsa. Ale Aleši, promiň, ty pořád operuješ prsama.
To není o prsou jenom. No to já vím, to jsme probírali samozřejmě všechno. Tom, ty, jako... ty máš nějaký problém? Ten mi Honza pomohl vyřešit, je to dobrý. Vždyť říkal, že nezvětšuje. No to je pravda. Morkohlik nejsem, jo. Přečti si knížku, říká, nejsem. Je. A neodpočívá. Já vám řeknu, proč pořád nejsem. Jo, je to divný, že to říkáš, Táňo, ty, protože se mnou 20 let už to říkám. Ne, to říká Hanka Raková, všichni, moje žena, ty a pak možná ještě někdo jiný. Jo, se mnou pracuje. Já dělám, protože ty lidi mě chtějí. Ano. To je něco jiného. Jsem někdy otrávený z telefonu, nechci slyšet SMSky. Někdy užiju špatný výraz a uteču od toho, abych mohl být tady v té oáze, jak jsme se dívali. Píšeš knihu. To je něco, ale to jsem činorodej, ale ano. Ne. To je rozdíl. Přečti si knihu, který prodal své Ferrari. Mniši nejsou workoholici. Jsou činorodí. A to jsem já. Já si chci tak užívat. A když mě někdo zavolá, dívám se třeba na Gánu, když jsme hráli proti Kanadě. Uh-huh. A bylo to to prodloužení, kde vlastně chytal Hašek. Ty hraješ i hokej? Díval jsem se. Ale hrál jsem, to se nebyl na světě ještě. Ale hlavně chci říct, že mi zavolal jeden pan doktor z Německa. Ve chvíli jsem se díval na ten hokej napínavý. Byl to Čech, už mě v životě nezavolal. Jako workoholik, on chtěl práci. Ne. Takže workoholik nejsem, na tom si trvám, že rád odpočívám, nesnáším telefony, někdy nesnáším lidi tebe, ale ještě mám rád. Děkuji, tak to byla velká podsta. Děkuji, tak to mi snad zvedne telefon, tady ne, protože tady není signál. Takže workoholik ne, tak na co ještě přijde? Sportovec samozřejmě. Ano. O tom jsme nemluvili. Nesmíme nikdo vidět, zatímco kdysi dávno, před těmi 50 lety, jsem měl největší výskok v republice. Přes metr jsem skákal, protože nejsem zase tak velký, tak teď 5 centiáků a jsem rád, že 5 centimetrů. A jo. Proč já běhám v noci, anebo brzo ráno, v 5:30, anebo v noci, když je tma. Na sídlišti všichni by se dívali, jak mě šťák běží, protože mám charakteristické běhy. Tady běhám, ale tady všichni spějí. Ta sousedka, která stává brzo, mě nikdy neviděla. Stávám ještě dřív a ráno cvičím každý den. A to je velmi praktické, ale kvůli tomu, aby mě nikdo neviděl u běhání, přece nebudu ve 3 ráno běhat kolem popelnice. Já kolem 6:30 asi běhám. A kolik stáváš ráno teda? No, tak teď jsem vzhůru kolem 4:30, dneska jistě kolem 4:00, ale já hodně udělám. Jako když se říkalo, že stávat se slepicema, to je hodně dobrý. Protože večer člověk už je jako unavenější, nemůžu se dívat, kdyby byl workoholik, tak budu projíždět zprávy, já jsem je na zvracení z nich večer. To se dívat nemůžu. To mě je z nich na zvracení ráno, v poledne, kdykoliv se dívám na zprávy, to není o tom kdy. My máme nápad, ještě jsme ti nestačili říct, my už asi 2 měsíce. Jsme byli s Pejskem na procházce a teď jsme se s Hankou hádali, kdo je horší, jestli Trump nebo Zeman. A pak jsme si řekli, co se budeme hádat, když na procházce o politice. Od té doby jsme vypínáme všechny zprávy. V rádiu v autě, když začnou tuta, tak budou zprávy. Vypínáme, nedíváme se vůbec na zprávy, protože prostě si myslíme, že to nemá smysl a že to je jenom otravování života. Teď jsme přešli do vážnějšího tónu. Ale to je správný, ale s tím souhlasím, že to tak má být, jenže problém je ten, že 10 tisíc třeba nebo 20 tisíc lidí mají mý telefony. A když to operuju, musím být na drátě, čili ve dne noci, ale pak problém je, já stávám brzo, mě to nevadí, v 5 hodin, 12 minut, jedno pondělí, telefon, tak ho zvednu, co se děje. Paní na druhý taková trošku byla mdlejší, tak říká, jestli ve středu má se svým synem jít k tomu doktorovi, jak jsem jim doporučil, nebo jestli by to nestalo ve čtvrtek. A já říkám, prosím vás, je 5:12, že voláte takhle brzo. A řekl, já taky o 3 hodiny jsem zůru. Nebo jsem zůru, pardon. Jsem zůru. No, jestli, ne, ano. Je dobrý. Takže samozřejmě. To je tak, jinak s tím souhlasím, ale já nemůžu mít neotevřený telefon, to musím mít. Telefon pořád. Ano. Na televizi a rádio, ano. Když jsou zprávy. Na televizi, na zprávy, dívám se na sport, to jo. Ano. Já jenom nevím, jestli zazněla jedna věc, že pan docent na úplně prvním místě svého života má své 3 děti. Ano, otec, tatínek. Celého života. Ne, to je, protože můžu říct, já 45 let už vlastně dělám chirurgie plastiku. Co jsem viděl za šílenosti u těch dětí, od nádoru počínaje tak šílených úrazů, že sám si vůbec nedovedu představit, že takový vůbec existuje od psů. Ale šílený. Hrozný. Samozřejmě popálení je tak těžký, že ztratí, má zuhelnatí končetiny, ale vrozený vady, který vůbec nevíte, jaký vrozený vady můžou být.
A kde je smutek člověka? Já vždycky říkám, že mohou ztratit všechno, co jsem v životě získal, když budou zdraví a šťastní moje děti. To je na prvním místě. Ten smutek, aspoň můj, protože když se mi něco nedaří, patří to k životu. Když někdo se rozejde s někým, já to říkám i ty, co za mnou přijdou a chtějí třeba operaci nějakou. Já jsem říkal, že ne. A teď jim říkám, jaké jsou hodnoty, jak my máme vnímat ten svět. Pro mě to jsou ty děti na prvním místě. Na druhém místě je rodina a na třetím jsem někde já. Víš, Táničko? Jestli dovolíte, já na to navážu, nevím, jestli jste to, o tom už mluvili, já to chci říct úplně vážně. Já neznám laskavějšího člověka, opravdu neznám laskavějšího člověka, než je Honza. Neznám a snad ani hodnějšího, protože on nikdy nikomu z bližších lidí alespoň nic neodmítne. Já si vzpomínám třeba, mě jednou bolela noha nějak hodně a teď jsem Honzovi zavolal, jaký bych si měl koupit prášky proti té bolesti. On sedl do auta, přivezl mi Holfe, nebo co to tehdy bylo, to si ani nepamatuji, co bylo ještě v Petrovicích a tak dále. Takže Honzovi, mu sice pokud možno nevoláme ráno v 5 hodin, ale kdykoliv mu zavoláme a potřebujeme něco, doufám, že to je i vzájemný, že i on se na nás někdy obrátí konečně. Ale fakt to je úžasný takového člověka. Miloši, stejně tak bych mohl mluvit já o tobě, o Hanice, o proto jsem to řekl. Já vím, a promiň. A tebe jsem jmenoval jako prvního, viď, a Táňu taky, ale ono to je asi obapolný. Já jsem řekl, že samozřejmě asi je to dáno, proč teda workaholik, když lidi mě chtějí. Jo, a už jsme u toho. Já neodmítnu ty lidi, co mi chtějí. To není jenom otázka kosmetických vad, ale řady dalších. Mm-hmm. A skutečně, obracej se na mě tím, že jsem mediálně kvůli tobě znám. Kolik já mám, vy jste ten a ten a ten. Můžete nám pomoct ze všech koutů světa mě posílat. Ale to je jenom dobře. Jo, tak to ale nazvíme to jinak. Miluješ svoji práci. Ano, a já jsem to chtěl říct, že on není workaholik, ale pracuje prostě od vidím do nevidím, Honzo. To je pravda, Honzo. Vidí vám se diskuze na téma, docet Měšťák bude pokračovat a jeho workoholismus. Mimochodem, teď na svých televizních obrazovkách dole vidíte telefonní číslo pana docenta. Kdybyste něco nevolejte před 5 ráno, to bývá drobně nevrlý, až tak kolem 5:45, ale zavolejte. Osobní mail mi tam taky dáš. Jo? Samozřejmě. A nyní již vidíte přesnou mapku, kde najdete tuto chalupu. Když jste zblízka, klidně přijeďte. Drobné operace provádí ve volných chvílích tady. Budeme se loučit. Budeme a ještě bych, jestli bych, když je tady Táňa samozřejmě. Cokoliv, no jistě. A mluvili jsme o Helence, samozřejmě Štáchový. Vychází, dali jsme dohromady 10 asi těch skladeb s Táňou Vadima Petrova. Je to nádherná sestava a Tánička je tak hodná, že jsem přinesla tuto 20. výročí naší kliniky, ano. Nebudeme jmenovat kvůli reklamě, ano. Ale jsou tam od Nocturna počínaje a Mám tě ráda. Čili každý z vás dostane Táničku ve štaklaskavá. A je tam i ta krkonošská pohádka. Je tam i krkonošská. Takže aspoň takovouhle maličkost. Jsme v krkonoší. To je krásný. Děkuji. Ale není to k jídlu. Není to k jídlu. Já ti pak dám tady ten moštíček. Skovaný pro tebe. Pane docente, tady máš prosím tě čtvrtletní předplatné časopisu Instinct, aby ve volných chvílích, kdy nebudeš mít do čeho píchnout, je blbý říct plastického chirurga, to je ty nejsou. Čili Táňo, hlídejte to povinně jednou týdně, si sedne k Instinctu, vyluští křížovku, přečte si všechno, co tam je, ať si odpočine. Jo, já si to budu také skládat, až budu v důchodu. Jo, je mi to úplně jasný. Děkuji, Aleš. My moc děkujeme. Pozorám, tady ten nemocný prst, by ho dneska jeden plastický chirurg chtěl vzít, víš, ale jako... Vím, ale nebolí tě to tolik, když jsem také zmáčnul, no. Nekřičel jsi. Jo, nekřičel. Tak to bude dobrý. No a prosím tě, ještě ty horní víčka, je to dobrý ještě? Co na mě tak divně koukáš? No takhle jako, já nevím, jak se to kouká, jestli, že promiňte, jenom já se jenom ta, už bych měl, myslíš, nový, nebo ještě dobrý? Tak divně koukáš? No já nevím, normálně. Mám už zajít? Já, máš takový divný oči. Že jsem se vůbec ptal. Měj se krásně, mějte se, děkujeme, že jste dorazili. No a pozor, co bude k tomu jídlu? Polívka. Ty jsme řekli, co všechno si uvařil, co všechno teda je? Polívka jaká? No, polívka je speciální moje, která je z těch se šampionů. Ano, ale fakt je dobrá, jo. To jsem si tak vymyslel, protože jsme zrovna šampiony, který se nechtěli vyhodit. Hezky. Ale bude to studený, ne? Jo. Ne, to už je horký, to už je krásně horký. Ano, a co se potom bude podávat vlastně? Potom tam mám
Ano, ježiš, to je nádherný. No, pak tam mám řadu řízky, už jste si trošku měli. Ano. Samozřejmě tři druhy těch. Ano. A to je taky moje připravená, ta pomazánka. Chutnává. No, pomazánku. Ano, a ten hlavní chod, to bude, co jsi říkal, že jsi tak jako připravil? No, co jsi říkal? Kančí. Je kančí na dančí. To jsou sladkosti, to se nedělá. Já to mi udělá sousedka. Jasně. Je to, ježiš, jak se jmenuje, něco kančí, možná šbet, ale je to sladký, ano, politý čokoládou. Ano, ano. Ne, já myslím, že tady se nám bude být. Ale diváci v tuhle tu šunky a síry, já je nakrájím, jsou takový ty plesnivý, ty nejlepší. No jistě, všechno. Diváci, je nám líto, že teďka my se tady teďka pěkně najíme. Vy se mějte krásně, loučíme se s vámi v této sestavě, ještě jednou velmi děkujeme. No a pozor, dneska to bylo vlastně, a to se vlastně povedlo, 50. díl pořadu Můžu dát. No a za týden pokračujeme 51. dílem a opět se podívejte, protože ten člověk, který nás pozval k sobě domů, to běžně nedělá a přesto nás pustil. To koukáte, co? Že je to. Jo, to ještě nevíme, kdo to je, ale to uvidíte příště, já to totiž nevím. Tak se mějte hezky a za týden na viděnou.